Čauky mňouky nazdar lidi, vítám vás u Petu Just Dance 2019. Minule, když se na to tak zpětně podívám, to bylo jakože celkem lehký, v pohodě. Ale dneska už to tak lehký nebude. No a což teda nebylo, protože to celý musím natáčet po třetí, než mi spali knihy a pak mi do toho někdo vlez. No tak, do třetí ze všeho dobro. Já oproti Jižní Koreji, teda prostě oproti Koreji, prostě oproti Blackpink jako a to se mu do nic nemám, ale... Hlavně spíše choreografie, proto tady půjde. A taky mě už tve, že musím přemýšlet na to, abych řekla to samý, co předtím. A snad nebude tak zle. A proč? Halo, já stojím tady vlevo, ten mě to zase krám nezabere. Ach jo. No a jsem mi 4 hvězdy, kdyby mi do toho někdo nevlez. To by taky bylo. Škoda. A to je mi jedno, že je nějaká škaredá středa, to je mi úplně jedno prostě. Já za to nemůžu. Já bych byla úplně v pohodě, v klidu. Ale když to člověk prostě dělá po třetí, tak já jsem, že o to leco se může vytočit. Hlavně doufám, že mi se někdo nevze. 1 z 6. Pořád ještě je taková ta možnost, aby mi sem někdo vlez. Jo, familiar. To se zdá jako, že se na ní, když se to člověk podívá. Ale ono je to vlastně úplně těžší, než to vlastně na první pohled vypadá.
4 hvězdy, to jsem teda kurně nečekal, já myslím, že to zase budou 3, tak to je totiž tady takový můj standard, ale evidentně jsem to dotáhl na 4, nový nejvyšší skóre. Super, máme málo mojo, takže se nebudeme aspoň zdržovat, než nám vypadne zase nějaká krabina z toho automatu. A teď kupujeme pěkně do nízkých poloh. No evidentně jich máme dost. Protože když člověk nevleze pořádně nízko na zem, tak jim to totiž neuzná, že dělá tu choreografii správně. Protože oni vlastně samozřejmě dělá blbě, když jde nízko. Je počkat, teďko ještě ne, teďka je fitness, tak pojíš se. Doufám, že znovu dám superstar, protože jestli ne, tak se teda fakt jako zblázním. Thank you.
No tak super, dal jsem superstar. A ten mám už žádný bodu. A to je mi nějak tak jedno, že mám tím bodu. Hlavně, že jsem dal superstar. No já mám víc dokonce. Ha, no tak tím líp. Předtím jsem měla 11294. A ten mám 11668, tak tím líp. Bylo to zase tak extra pro zos nebylo, že to dělám potřebně. Jenom prostě to člověka v tuchu je naštve, když už je skoro u poslední písnička a pak tohle. Tak jo, před chvíli jsem se spletla. Teďko půjdeme do kolen. No, ne zase tak doslova do kolen, ale hodně k zemi. No, asi tak. Bylo to znamenkové na trojku. Už jsem myslela, že by mi tě nově hezdy a nakonec jsem to třetí ještě dohnala, než potom už to prostě nebylo. Zase je další avatar, nic moc prostě. Já to se jen vždycky mačkám, to je automaticky už.
A teď bychom se měli trošku sklidit hlavu a odpočinout si od těch šílených choreografií. No teda hlavně já. Ten, kdo se dělá, kouká se na to video, tak jasně, že asi ten cvrt nebude. Pokud se teda nekouká televizi a prostě o to jen tak nenapadlo, že bych ten cvrt taky, ale to je jedno. Wow, 5 hvězd, no ono ani nějak tak není divu, když jsem se totiž jednou zkoušela zapojit do toho World Dance Floor, a to jsem byla na chvíli 13. s tou písničkou, no ale pak mě nějak tak hodně lidi předbylo, skončila jsem 58. takže no, nějak to nevyšlo zrovna, už jsem myslela, že se dostanu jenom pro do komise, no soutěžou mi evidentně nechybí. No, a často to vypadá úplně v pohodičce, ne jako posledně, protože teďko jsem co tolik nemila. Radši víc tancovat, než mluvit, před čím víc mluvím, hlavně taky ten od na začátku zabral času, jak, hodně času, jak jsem pak koukala. A prostě to nevyšlo, já říkám, vycházet to bude, ono to jinak vychází, pokud se moc nerozemelu. A teď cítím, že přichází něco, co je prostě lehká choreografie. Teda měla by to být lehká choreografie, totiž. Na YouTube to bylo mezi těma lehkýma.
Takže to má být dokonce nejlepší. No já si teda myslím, že nejlepší ne tato, ale uvidíme. Hele, co jsem říkal? Moc nemluvit, já už zase melu. Už zase to. No, neříkám, že to bylo jakože extra těžký, ale zase taky to taky úplně nebylo. Že jste viděli, že jsem měla 4 hvězdy a ne 5. Jak by člověk čekal, že z toho budu mít, když to má být údajně nejlehčí. Což tě asi ukázalo, zase tak úplně nejlehčí to nebylo. A to by bylo od dnešního dílu Just Dance 2019 tak všechno, takže nazdar, uvidím se zase příště.